Takže čau to lidi, vítám vás u tentokrát pátého dílu, tentokrát na kanále Lukše.cz z naší Minecraft série. Jak můžete vidět, vypáká se nám tady železo z kyblíku v lávy, za chvilku to budeme mít vypečený, takže jenom chvilku počkáme. Takže máme železo. Ten kyblík si policie to vezme na kvůli tomu, že oni ho nechtějí. A teďka jsem jenom v offscreenu těžil. A natěžil jsem, jo, 10 diamantů jsem natěžil, už vím. You serious? Že máme teďka 30 diamantů, zbývá nám jenom 5 diamantů, aby jsme měli všechno. Teďka si uděláme krumpáč, já jsem totiž velice prodloužil náš branch mine, kraftíme náš první diamantový pickaxe. Mě napadl ještě jeden lepší způsob, takže já se vrátím. Kraftím si ještě jeden balík. Tam bude hodit luk a gbelík. By se nám hodil normální iron pickaxe a lopata. A můžeme jít do branch mineu, tak ne, rovnou se ještě vyspíme. A ježiši lidi, já jsem si uvědomil teďka jednu věc, ale pro tu lávu si půjdeme i tak. Ne, vlastně, nemusíme. Lidi, já jsem ještě blbější. Já si teďka uvědomil, že my pro tu lávu vlastně nemusíme. My vlastně totiž máme tam ještě ten zničený portál. Jo. Omlouvám se, papoušek, ale my tam máme zničený portál přeci. Děkuju za lano. Tady ve vzácných věcech bych měl mít obsidian. Teďka jenom doufat, že to vyjde. Takže, jo, dobrý, mělo by to vyjít. Takže chvilku budeme těžit. Jo. A škoda, není tady žádná láva. My vlastně máme na enchanting table, jsem si teď uvědomil. Co udělal tady takhle zatím? A jdeme se kouknout na náš spawn v nedru. Máme modrý les. Což to není špatný, protože to se nám bude hodit na enderperly. Yes, to je dobrý. Nevidím tady poblíž fortress. Hlavně se mu nekoukat do očí. Oh. Takže jdeme zpátky domů. Dobrý, objevili jsme se doma. Takže na enchanting table vlastně potřebujeme 2 diamanty. Co potřebujeme na knihu? 3 papíry. No vlastně my to nemusíme ani těžit. Jo, dobrý. Máme knihu, to znamená, že my bychom teďka mohli udělat tady enchanting table. Super! Hele, já bych to dal sem, tu enchanting místnost. Svou krávu. Nebo aj koně, klidně. Proč se tu vezmu ještě pár sugarcaneů? Tak a dobrý. Cartography table. Teďka udělám tyhle ty knihy. Ale mám 4 bookshelfy. Ale vím, že to není správně, ale... Je, krávo. Jedna kráva rovná se jedna nebo dvě knihovní. Je otázka jenom, kolik z toho vypadne kůže. Dobrý, hlavně se teďka jde startit. Tady už žádné krávy nejsou. Hele, osel. Aha, z nich vypadá kůže, já myslel, že jo. Kůň, 2 koňové. Pojď, rychle. Jo, dobrý, musím se rychle skovat. A jak se sem jako plánuje už dostat? Tak on zmizel zas. Pavouku. Dobrý, pavouk. Pojď, dobrý. Už jsme se konečně vyspali. Tu jako tady jsou 3 na jedné květině. Ne. Normálně my už máme další úl. Půl to je ústý. Tak. 3 knihy. Super, máme o jednu knihovnu víc, co se vážně vyplatilo. Mí to enchanter nabízí. Bane of Arthropods. Sharpness 2. To třeba nabízí na krumpáč. Sharpness 1. Lopatku by to nabízí efficiency jenom. Takže, my se vlastně můžeme udělat teďka full diamond. A když mám 20 devlů, tak bych si ho ještě oenchantoval. Je mi myslím, protection nebo aqua infinity bude lepší. Protection, kolik mi to bere? 2 levely zhruba. A na to si oenchantovat full armor. Protection, fire protection. Protection 2, nebo feather falling 2. Protection 2 se vezmu radši. Ty bogo, celý diamantový armor je ještě oenchantovaný. Takže to bych bral dneska jako úspěšný, fakt, ale hodně úspěšný díl. Kdybych dal papíry, ježiš, my se to nemuseli kraftit, že? To je jedno.
jdeme trošku ukradnout med. Dobrý. A? Oni letěli za mnou až sem. Dobře, když tady chcete, tak... Jste si nějak nepomohli. Ale můžeme mít ještě... Jo, počkej. Za kolik? Ježiš, on řekl au. To bylo všichni. Dostali jsme jenom dvě lana. Takže já se tady u nás ve skladě zase loučím a čau.